Vážené studentky, vážení studenti, vítám vás u v pořadí druhého videa k inženýrské matematice, které se týká přednášky. Teď se budeme bavit o druhé přednášce. Když se podíváme na naší webovou stránku, tak je to týden číslo 3, protože jsme měli jeden státní svátek. V době, kdy budete sledovat toto video, by měl být tady ten červený praporek ve třetím týdnu, pokud tady bude zelený, tak sledujete pozadu. Pokud tady bude šedý, tak jak teď, tak sledujete dopředu. Tak a prezentace je tady pod tímto odkazem. Dnešním tématem bude gradient a lineární aproximace u funkce víc proměných. Máme na čem stavět, už jsme si vysvětlili, co to je parciální derivace a jak se pracuje s funkcemi víc proměných, když potřebujeme sledovat jejich změny, že se sleduje vlastně, jak se funkce, která závisí na víc vstupních datech, na víc proměných, chová, když všechny vstupní data, kromě jednoho, kromě jedné proměné, se zafixují a hýbe se jenom s tou jednou proměnou. Potom to vlastně takhle můžeme převést na derivací funkce jedné proměné, takovým funkcím se říká parciální funkce a odsud teda vzešel i ten název parciální derivace a je to velká výhoda to takhle dělat, protože potom můžeme vlastně používat ty klasické vzorečky pro, pro obyčejní derivace i ve světě funkcí víc proměnných i pro parciální derivace. A dneska se posuneme o kousíček dál a... Ukážeme si pojem, vysvětlíme si pojem gradient, který mě vlastně dokáže zachytit, kterým směrem a jak intenzivně klesá funkce dvouproměných v rovině nebo funkce tříproměných v prostoru. Protože se vymaníme z toho jednorozměrného světa, tak už budeme muset pracovat s aparátem, který nám umožňuje se pohybovat ve více prostoru, čili vektory a matice. A proto se bude hodit něco zopakovat z lineární algebry. Tak ještě než to uděláme, tak možná já bych tady ukázal pár nějakých věcí, které se týkají materiálu. Budu to ukazovat na dřevu a na lepence, protože to je blíž po ruce, ale když řeknu vrstvený materiál, tak se krajináři si můžou představit jednotlivé vrstvy třeba různých druhů půd a je to podobné, jak když máme třeba kompozit poskládaný ze dřeva. Tak některé materiály, jako je třeba dřevo nebo třeba, třeba lepenka, tak mají tu vlastnost, že když je otočíme o 180 stupňů podle některé osy, takže se nezmění. V tom smyslu, že ty charakteristické směry, které v těch materiálech jsou, jako třeba u dřeva podélný příčný směr, u lepenky, taky bych mohl některý tedy z těch směrů nazvat podél, některý příčný, prostě to, kterým směrem jdou takové rourky v té lepence. Když tady tuto lepenku držím takhle, tak ty rourky jdou svislé a když to otočím o 180 stupňů takhle, tak to tak pořád je. Když to otočím o 180 stupňů takhle, tak to tak taky pořád je. A teď něco co jsem ještě neudělal, tak když to otočím o 180 stupňů, tak je taky ta vlastnost zachovaná. To je důležité uh, důležitý a zajímavý, protože když na takový materiál nanesu nějaký fyzikální, nebo působím nějakýma fyzikálníma podmínkama, který se taky nezmění při té rotaci o 180 stupňů, tak ta úloha je určitým způsobem symetrická. Něco podobného, jak jsme si ve cvičeních ukazovali, ta záměnost x a y při parciálním derivování u funkcí, které se nemění při prohození x a y. Tak třeba ukázka. Tady mám lepenku, Takový materiál, který, který má tu vlastnost, že se nezmění při pootočení o stupňů, tak se nazývá ortotropní materiál. Jo, tak tady mám lepenku jako představitel toho ortotropního materiálu a uh, představte si, že bych se snažil, byl by to nějaký elastický materiál, že bych se snažil uh, takhle a takhle působit silou rovnoměrně a uh, snažil bych se ten materiál stlačovat, deformovat. Otázka je, jestli to může potom po té deformaci dopadnout tak, jak je, tak, jak je na obrázku. No, když si představíte, když bych to otočil o 180 stupňů, ještě jednou, takto a takto, tak jednou to ujíždí na tuhle tu stranu, ten vrch, a tady ten vrch ujíždí na opačnou stranu. Jo? A přitom vlastně, když udělám tady toto, tak se na tom materiálu nic nezmění. Tady ten kousek jsem nechal vyřízlit jenom proto, aby šlo vidět, teda, že s tím otáčím. A ani na tom působení té síly se vlastně nic nezmění, protože pořád tady tato síla působí takhle a pořád tady tato síla působí takhle. Čili ta deformace určitě nemůže dopadnout tak, jak je ta lepenka vyříznutá. Určitě uh, tam nemůže dojít k tomu, čemu se říká uh, smyková deformace. U materiálu, který Uh, není ortotropní, už to tak není. Tady mám takový kompozitní materiál, jednoduchý. Na té lepence jsou nalepeny špělky pod nějakým jiným úhlem, uh, než jdou ty rourky. To znamená, že já, když to otáčím takhle, tak mám po každý uh, jiný uh, materiál. Ta lepenka má rourky pořád z hora dolů, to sice i potom otočení je ale tady k ta špejle jde tímto směrem a když se to otočí, tak už nejde tímto směrem, ale jde, tak to nechám přečnívat naopak. Jo? Takže tady u tohoto materiálu tam může nastat v podstatě cokoliv, jo? podle toho, jaká je třeba vzájemná eh, při eh, teplné, eh, při eh, mechanické deformaci eh, vzájemný třeba poměr pevnosti těch jednotlivých materiálů, toho se dá třeba někdy s výhodou využít, když eh, eh, třeba chceme slepit něco, co je dostatečně pevný a dostatečně, tenký, třeba překliška. Ale u těch ortotropních materiálů zase máme tu výhodu, že se o tu symetrii dá opřít a můžeme líp si představovat, jak se ty materiály chovají a líp to popsat za určitých okolností. Tak, jaký ty okolnosti jsou? Tak já si vezmu zase nějaký ortotropní materiál. Teď jsem si vzal teda dřevo. Tady je tak nařezané třeba, že toto je podélný směr a tomuhle tomu směru já budu říkat příčtění a dejme tomu, že to budeme brát dvourozměrné. Tady to červený znamená, že tady je třeba mám teplotu. Vyšší teplota, tady k to modrý, nižší teplota. Takže já bych tam teď vyznačil, když tady je rozdíl teplot, tak určitě bude proudit teplo. Tak já si zkusím mít nějakou šipku. Tak povedlo se. Takže tady ta šipka znázorňuje, jak si myslím, že by mohl dopadnout tok tepla. Ještě jednou tady tato strana celá rovnoměrně tepl, stejně teplá, tady tato strana je celá stejně studená, dejme tomu tady třeba 60 stupňů, tady 20 stupňů. Otázka je, jestli může uh, ten tok tepla být takhle ze šikma. No, když si představíme, že to otočíme o 180 stupňů, tak pořád. Tady tato celá strana je ta teplejší, tady tato celá strana je ta uh, chladnější, pořád máme takhle ten podélný směr a napříč ten druhý směr, čili ty fyzikální uh, Podmínky jsou stejné, i ten materiál se musí chovat stejně, ale ta, ten tok tepla se z tohoto směru změnil na tento směr. Schválně jsem to nechal tak, jako aby to šlo ještě vidět. Tak to přece nejde. To musí být něco, co se při tady, téhle manipulaci, co nezmění směr. Tak teoreticky by jsme mohli takhle, to bude potom pořád svislí, ale tak a přemýšlet, jestli teda uh, směr je pořád vyslý a přemýšlet, jestli nám vadí, že uh, jednou to teče nahoru, po druhý dolů, ale tak myslím si, že je nerealistický očekávat, že když tady k tento konec je teplý, tento studený, takže teplo a poteče takhle teplo, určitě poteče od toho teplejšího konce k tomu studenému, takže to musí být přesně vodorovně. No a potom, ať to otáčíme, teď jsem trochu nezvládl tu manipulaci s tím dřívkem, ať to otáčíme, jak chceme, tak ten směr toho toku tepla je pořád stejný, je to v pořádku. A žádná jiná vlastně další možnost neexistuje. Jo, čili díky té symetrii vím, že když ten podnět bude v tom podelném směru, ten vlastně spát teploty, tak v tom stejném směru bude i ta odezva. To funguje u těch materiálů, které mají tady tu symetrii. Já zkusím najít nějaký materiál, který tu symetrii nemá. To mě stačí si vzít teda se dřevo, který je nařezaný trošku jinak. Jo, takže to je tady. Ty uh, leta jdou takhle, nebo uh, podélný směr je tady tento. A když to točím, tak teploty pořád zůstávají. Tady je ten horký konec, tady je ten studený konec. Ale ten směr, kterým uh, ten podélný směr se mění. Jo? Čili uh, jsou tam jiné uh, fyzikální parametry, a nedá se očekávat, že by ten, ta odezva na ten podnět byla takhle. A ani, ani nebude, protože ukazuje se třeba u toho dřeva, že v tomhle směru to dřevo vede líp teplo. Takže potom ta odezva bude vlastně taková, že tohle to si může představit jako takové nějaké cestičky, kterýma to teplo teče ochotněji než napříč. A když to teplo má teda tect odsud k tomu studenému konci, tak ono pochopitelně bude mít pořád tendenci se posouvat sem, ale ty cestičky ho budou stáčet trošku směrem dolů. Jak moc? Tak to záleží na tom, jaký je vzájemný poměr teda tepelné vodivosti v tom Podelným směru a v tom příčným směru. Jo? Tak obecně třeba nějak takhle by to mohlo dopadnout. Takže se vlastně ukazuje, že tady k tohle dřevo není tak dobře nařezaný, Když to dobře beru z hlediska toho, jak snadno se popisují fyzikální vlastnosti toho dřeva nebo obecně nějakýho ortotropního materiálu. Jo. Lepší je mít ty, uh, nebo ať mám teda nějaký vzorek, kde ty uh, leta jsou výraznější, tak uh, tady. Nebo já vezmu tady k uh, toto. No a uh, ten podálný směr je ten podál té další strany. Už jsme si ukazovali, teda, že z té symetrie vyplývá, že když ten spád teploty bude podél té delší strany, tak i tok tepla se bude odehrávat podél té delší strany. Když ten spád teploty ale bude takhle ze šikma, dejme tomu, že tady bych to ohříval a tady bych to kladil, to znamená, že ten spát teploty bude takhle ze šikma, tak ten tok se pochopitelně odkloní. My si mu, to můžeme vlastně rozdělit na uh, tedy ten svislý spád a uh, odrovný spát. Každý bude mít nějakou odezvu, co se týká toho toku tepla. Ten uh, podélný větší, protože v tomhle v tom směru uh, ten materiál vede ochotněji teplo. To znamená, že ten tok tepla se odkloní. Nebude přesně uh, směrovat tím směrem, kterým klesá nejrychleji ta teplota, ale trošičku se odkloní. No a my si dneska ukážeme, jak teda najít ten směr, kterým nejrychleji klesá teplota a jak najít potom a vůbec jak popsat to, jaký je vztah mezi tím tokem a spádem teploty v případě vedení tepla, v Ať potěším i krajináře, tak tady by to bylo. Rozdíl hladin podzemní vody by byl ten hnací faktor, ten spát, a filtrační tok by, byl ten, by byla ta odezva. Jo? A tohle je důležité vědět, třeba aby jsme věděli, kudy má nám putuje podzemní voda, třeba aby jsme dokázali v případě nějaké kontaminace dopočítat, kterým směrem se šíří ty kontaminanty a taky jak rychle, že u dřeva nás zajímá nejenom kterým směrem tento teče, ale taky jak rychle, aby jsme dokázali třeba když by to bylo u dřevostavby, aby jsme dokázali vypočítat teplotní ztráty u toho toku podzemní vody, ta rychlost třeba souvisí s tím, když dojde k té kontaminaci, tak jak rychle se ty kontaminanty roznáší tou podzemní vodou. Tak to je, taková ta, to je taková ta hlavní myšlenka, k čemu my bychom dneska chtěli dojít. Jako takovou už drobnostku si ukážeme, že s těma parciálními derivacema máme třeba nástroj, který nám umožní psát Lineární aproximací funkcí víc proměných, i třeba vektorových funkcí. Ukážeme si, že dostáváme taky nástroj na hledání lokálních extrémů funkcí víc proměných, a na práci s funkcemi, které jsou dané implicitně. jako takový připomenutí nějaké té nezbytné matematiky nebo připomenutí, možná jako formálně to je třeba uh, nová, nová, látka, částečně možná opakování, částečně věci, které jsou uh, známé z běžného života, třeba pojem vrstevnice, myslím si, že zná každý, kdo někdy pracoval s mapou, což je asi z nás každý, uh, Vrstevnice jsou křivky, které v rovině spojují na mapě místa ze stejnou nadmorskou výškou. Když si tu mapu představím jako rovinu popsanou souřadnicemi XY, tak já můžu, když mám nějakou funkci, tak se zajímat o to, jaký třeba jsou místa bodu, kde ta funkční hodnota je pořád stejná. Jo, a tomu se říká vrstevnice. A myslím si, že obrázek poskládaný s vrstevnicema, třeba jako tady k tento, kde je rovnovážná vlhkost dřeva v závislosti na teplotě a relativní vlhkosti, je celkem dobře čitelný. Tady je vždycky hodnota, a když jsou ve stejným ve stejné barvě, tak tam je přibližně stejná ta rovnovážná vlhkost dřeva, že tady v téhle té modré, tady tímto odstínem modré, tak ta rovnovážná vlhkost dřeva je mezi 6 a osmičkou a tady je vyšší. Tak další věc, kterou potřebujeme připomenout z geometrie skalární součin vektorů. Když mám dva vektory, tak je můžu skalárně vynásobit a to se dělá tak, že se vynásobí ty první komponenty společně, ty druhé komponenty taky společně a sečte se to. Když máme ty vektory na sebe kolme, tak ten skalární součin je nulový a když jeden z těch vektorů má jednotkovou délku, tak ten skalární součin je průmět toho vektoru do toho daného směru. Takže já když tady ještě najdu to svý prkínko, tak tady, když bych chtěl rozložit ten spád teploty do vodorovného a svislého směru, tak já vezmu jednotkový vektor, který míří svisle, jednotkový vektor, který míří vodorovně, vypočítám ty dva skalární součiny a to bude vlastně, jak dlouhý je tady toto a jak dlouhý je tady toto, jak dlouhá je ta komponenta spádu teploty, která míří vodorovně a ta svisle. Tak u manipulace s vektory se hodí si připomenout taky práci s maticemi. Matice je objekt, když my budeme mít 2x2 dva dva nebo 3x3 tři tři matice, tady mám 2x2 dva dva matice, ať je to kratší, čili to je objekt, kde čísla nebo nějaký proměnný parametry jsou v čtverci 2x2 a matice mezi sebou můžeme sčítat, můžeme je násobit. Pro mě se bude hodit připomenout to násobení. Když si nějaký vektor, třeba vektor 2, 3, představím jako sloupcový vektor, to znamená vlastně matici, která má jeden sloupec a dva řádky, tak skalární násobení tady těchto, nebo pardon, násobení těchto matic je definováno tak, že vlastně já pracuji tady s těmi sloupci té první matice, a počítám jejich lineární kombinaci, kde toto a toto jsou koeficienty do té lineární kombinace, čili dvakrát ten první sloupeček, to mám tady dvakrát ten první sloupeček, a potom třikrát ten e, druhý sloupeček, čili třikrát ten druhý sloupeček. To znamená, v prvním řádku je 2x2 plus 3, to je 4 plus 3, 7, a 2 minus 1 plus 3x3, čili e, minus 2 plus 9, to je taky 7. A tady, když se na, na ty matice kouknu takhle, tak je možné uh, ty matice chápat jako zobrazení mezi uh, vektorovými prostory. Zobrazení, který mě z jednoho vektoru udělá jiný vektor. A to zobrazení je strašně zajímavé, protože ono jednak zachovává takový ty hezké vlastnosti, třeba rovnoběžnost vektorů, a kromě toho uh, může měnit směr toho vektoru. Jo? Tady mám vektor 7 7,7, to znamená, že to je vektor, který uh, v, os, uh, v rovině x,y, když ho umístím uh, do bodu 0,0, tak uh, na x i na y se posuneme o 7, míří pod úhlem 45 stupňů směrem nahoru, doprava nahoru. Jo? A tento uh, vektor je uh, x1, na x souřadnici 2, na y 3, tak tady tento uh, vektor míří spíš výš. No, čili vlastně uh, tohle, když bylo na vstupu a tohle, to na výstupu, tak se změnil směr toho vektoru o trošičku. No ale tohle, to my přesně bychom možná potřebovali, no, protože uh, my potřebujeme, když máme nějaký uh, materiál, kde je nějaký podnět a ten materiál má v různých směrech různé vlastnosti, jakože třeba v některém směru vede uh, ten líp, líp uh, třeba to teplo nebo uh, vlhkost, nebo obecně v, v některém směru má uh, větší odezvu na podnět než v jiném směru, tak tam přesně tady uh, tohle z to potřebujeme. Potřebujeme trošku pootočit uh, ten, tu, uh, ten vektor charakterizující tu odezvu do toho směru, v kterým ten materiál, když to řeknu lidově, klade menší odpor vůči tomu podmětu. Změna souřadné soustavy, teď si nejstu jistý, kde to budeme potřebovat, tak to když tak připomenu později. Jo. V některých případech ten podnět a odezva mají stejný směr. Čili my bychom se mohli zajímat o to, kdy se třeba stane to, že ta matice mě nějaký vektor zobrazí na vektor, který míří stejným směrem. Takový vektory si vysloužili vlastní název a říká se jim vlastní vektory. A podle toho, jaký je poměr velikosti toho vzoru a obrazu, tak vlastně ten vektor se zobrazí na svůj nějaký násobek, Lambda násobek, abych byl konkrétní, tak tomu lambda se říká vlastní číslo. Tak. Co když bychom si třeba řekli, že ten vektor, který se zobrazí na svůj násobek, by byl vektor 1, 0, vektor ve směru osy x nebo 0, 1, vektor ve směru osy y? Když si vzpomeneme teda ještě jednou, jak je ten součin matice a vektoru definovaný, tak tohle to znamená, že mám vzít jednou ten první sloupec a nulakrát ten druhý sloupec. Tak to je jednoduchý. A a C. A když bychom se zajímali teda o to, z jaké podmínky tady k toto je násobkem tady tohoto, aby jsme měli vektor stejného směru, tak to vlastně musí být násobkem tak tu nulu, ať násobíme čím chceme, tak pořád nulu zůstane. To znamená jedině tehdy, když to C bude nulový. No, to znamená, že tady na tom, tom místě matice je nula. A když bychom se zajímali o to, kdy ten druhý vektor, jednotkový ve směru osy Y, se zobrazí na svůj násobek, tak tady vidím, že mám překlad. Tak už opraveno. Tady je vlastně uh, zapsaná ta podmínka, že ten vektor 1, uh, 0 se zobrazuje na svůj uh, násobek. No, násobek třeba lambda, aby to lambda byla, bylo vlastní číslo. Jo? Čili to A musí být lambda krát 1, to znamená A musí být lambda a C musí být lambda krát 0, to znamená C musí být rovno 0. Jo, to znamená, že tady toto číslo je skutečně nulový. A kdyby tady byl vektor 0,1, tak by nám podobně vyšlo, to si můžete třeba rozepsat sami, že to B musí být nulový. To znamená, že ta uh, matice má nulový číslo jenom v hlavní diagonále a mimo tu hlavní diagonálu má nuly. To jsou strašně pěkné matice, protože s nima se strašně dobře pracuje. A proto teda, když uh, pracujeme s nějakým ortotropním materiálem, třeba s tím dřevem, tak udáváme fyzikální vlastnosti ve směru podélným a příčným, nebo u dřeva to jsou tři směry, podélný, radiální a tangenciální. A v těchto směrech vlastně jsou ty materiálové vlastnosti vyjádřený pomocí diagonálních matic. Jo? U 2x2 e, dva matice mám vlastně dvě čísla, tady a tady. Toto, to C a to B budou nuly. V trojrozměrném případě bych měl tři čísla. A ty čísla mimo hlavní diagonálu by byly nulové. To je strašně velký e, usnadnění potom pro počítání. Uvidíme dál, však uvidíme ve cvičení, protože tam budeme něco počítat. Tak, diferenciální operátory. My jsme si představili parciální derivace minulé a ty parciální derivace jsou nějakým způsobem užitečné, jak jsme taky odvodili rovnici vedení tepla, ale mnohem užitečnější jsou, když je zhlukujeme do nějakých výrazů, který dokážou popsat to, co se děje fyzikálně v tom daném materiálu, třeba ve dřevě nebo v půdě. Nebo v atmosféře. Takovým zhlukům říkáme operátory, diferenciální operátory, a my poznáme několik z nich. Dneska gradient, který mě umožní vlastně popsat, kterým směrem třeba nejrychleji klesá teplota, čili který je ten hnací faktor. Kudy se ta energie snaží dát do pohybu. Jestli to tak opravdu dopadne nebo ne, tak to záleží na tom materiálu. Jo. Je to podobné třeba jako gravitace se snaží, když mám nakloněnou rovinu, tak gravitace se snaží kuličku kutálet směrem dolů po spádnici, jo, ale když ta kulička má už nějakou rychlost, tak když tady s kuličku tímto směrem, tak ona, jí se nestane to, že by po té spádnici se rovnou kutala, jo, ale ona se tak jako zahýbá. Tak přesně to se děje obecně s tím materiálem. Čili to je gradient. Potom poznáme divergenci, to je veličina, která nám dokáže popsat, kolik nějaké veličiny v tom daném místě vzniká nebo zaniká. Jestli se někde ta veličina akumuluje nebo neakumuluje, čili jestli se tam třeba akumuluje spodní voda, nebo jestli se tam uh, akumuluje vnitřní energie a ten materiál se ohřívá. A další bude rotace. Každému z těch uh, diferenciálních operátorů budeme věnovat jednu přednášku, aby jsme šli uh, postupně, a dneska ten gradient. Tak, gradient je no, má smysl i v obecném n rozměrném prostoru, ale tak my se připravujeme na dráhu inženýra, tak inženýr bude studovat třeba lineární materiál, to jsme dělali vlastně minulé tu stěnu a odvodili jsme rovnici vedení tepla. Nebo dvourozměrný materiál, tak to by mohlo být třeba tady toto, když to bereme jako placku, anebo trojrozměrný troj materiál, když tady toto bereme jako prostorový útvar. Do víc dimenzí nemá smysl chodit. Takže když máme ten jednorozměrný případ, tak tam ten gradient je přímo parciální derivace té funkce podle prostorové proměny. Když máme dvourozměrný případ, tak tam ten gradient je uh, vektor, který je parciální derivace podle x, parciální derivace podle y. V trojrozměrném případě tam ještě přibude parciální derivace podle z. Uh, v definice teda přesná, matematická je tahle. Jak to potom používáme v praxi při inženýrských výpočtech, tak z toho důvodu, který jsme viděli před chviličkou, kvůli násobení s maticema, ty gradienty většinou uvažujeme spíš jako sloupcový vektory. Když to potřebujeme někdy napsat do řádku, aby jsme třeba šetřili místem, tak nezapomeňme, že máme takový trik, transponování matice, který nám dokáže zaměnit řádky za sloupce, čili to, co mám tady napsané jako matici, tak je vlastně transponování tady této matice. A protože když to máme napsané do řádku, tak tam by třeba někomu nemuselo být jasný, že to jsou dvě komponenty matice, která obsahuje jeden řádek, tak se tam obvykle dělá takhle čárka. Tak k čemu mě ten gradient je dobrý? Tak ten gradient je teda definovaný pro nějakou skalární veličinu, třeba jednoduchý je představit si teplotní pole a ten gradient udává, kterým směrem a jak moc roste ta skalární veličina. Jo. Takže když bych třeba měl v dvourozměrný materiálu teplotu, jako funkci dvou proměnných a věděl bych, že v nějakém bodě je gradient té teploty třeba 3, 4 stupňů Celsia na centimetr. Tak to znamená, že v tom bodě tady k vodorovně 3, svisle 4, to znamená, tady vznikne takový pravouhlý trůhelník, který má podle Pythagorovy věty přeponu délky 5. Tak tímto směrem mě roste teplota. Když bych si tam nakreslil izotermy, křivky, které spojují místa se stejnou teplotou, třeba by to mohla být na nějaké fotce z termokamery, bych pospojoval místa, které jsou označeny stejnou barvou, tak tady toto by směřovalo kolmo na ty izotermy a směrem do vyšších teplot. A když teda délka toho vektoru je 5, tak by to znamenalo, že na každém centimetru délky, tedy tímto směrem, mě teplota vzroste o 5 stupňů. Většinou nás zajímá teda ne ten gradient, ale záporně vzatý gradient. Většinou nás zajímá, kterým směrem ta teplota klesá, protože tím směrem se dává do pohybu vnitřní energie, tím směrem teče teplo. Nebo u podzemní vody, kterým směrem klesá hladina podzemní vody, nebo když by to bylo... když by to byla podzemní voda, která je mezi dvěma nepropustnými vrstvama, tak kterým směrem klesá tlak v té zvodní, tak to by byl vlastně ten směr, kterým se snaží ten poměr, který, kterým se snaží to fyzikální působení dát do pohybu tu spodní vodu. Jestli to ta spodní voda opravdu poslechne doslova, anebo jenom částečně, tak to záleží na tom, jak jsou uloženy ty vrstvy, jestli to třeba je takhle, nebo jestli to je takhle, jestli tam je nějaký směr, který by to působení odklonil. Tak, tady se ještě vrátím zpátky k tomuto. Možná si vzpomenete, že když mám vektor krát číslo. Tak to je stejný, jak kdybych násobil tím číslem každou komponentu toho vektoru. A krát C a B krát C se dá napsat jako vektor A, B krát C. Jo, a tady tento vektor, ten gradient té funkce F, ten by se dál zapsat podobně, když bych se domluvil, že násobení tady toho vlastně mrzáčka po parciálním derivování, že vlastně urvu násilím z té parciální derivace tu funkci, tak když bych se domluvil, že to násobení budu chápat jako vlastně aplikaci toho zbytku na tuto funkci. Čili tady by to byla aplikace derivace podle x na funkci f, přesně tady toto, a tady by to byla aplikace derivace podle y na funkci f, to znamená přesně tady toto. No tohle je výhodný, protože pro toto si potom můžeme vymyslet třeba nějaký speciální symbol. Tady je. Nabla operátor. Řecký písmenko delta z horu nohama, či takový trojuhelníček postavený na špičku. A ono to potom usnadní nějaký zápisy. Už jsem tady teda říkal u té teploty, že ten Gradient teploty je kolmý na izotermy. Obecně gradient funkce je kolmý na vrstevnice té funkce. Tak tohle je strašně zajímavý taková nenápadná zmínka, ale velice důležitá. Ten gradient, protože to je vlastně jenom vektor, kde se dvakrát derivuje, jednou podle x, po podle, podle y, případně po třetí podle z, ten gradient zdědí všechny pěkné vlastnosti derivace. To znamená, mimo jiné, on se velice hezky chová k sčítání funkcí a k násobení funkce konstantou, že ty operace zachovává. Gradient ze součtu je součet gradientů a gradient z konstantního násobku je konstantní násobek toho gradientu protože to se vlastně rozpadne na dvojí výpočet parciální derivace, to jsem chtěl posunout tady, to se rozpadne na dvojí výpočet parciální derivace a tam se ty operace zachovávají, čili ta složená operace vlastně jak kdyby zdědí. Tak, kde se s tím gradientem můžeme potkat? Tak gradient teploty, tak to je vlastně rozdíl teploty vstažený na jednotku délky, tak jak jsme to tady měli u tohoto příkladu, stupňů na centimetr. A to, jaký je ten gradient, tak to souvisí s tím, jaký, jak intenzivně skrz ten materiál teče teplo. Když ten gradient je menší, tak to teplo teče míň jo, takže třeba teplokrevným živočichům se vyplatí mít ten gradient co nejmenší, čili mít hodně tlustou srst hodně sádla a co takový ptáčci jo, ti sádla moc mít nemůžou protože by nedokázali lítat ale oni se umí v zimě změnit na takový načepířený koule No a fakt, když opravdu někdy je velká zima a ráno uvidíte ptáčka sedět v křičku, tak on opravdu je taková načepířená koule, protože on vlastně s tím teplotním rozdílem nic nenadělá venku, je přišerná zima a on má nějakou tělesnou teplotu. Ale tím, jak se vlastně načepíří, tak tu změnu teploty rozdělí na delší delší, no vl vlastně jak kdyby měl tlustší tu izolační vrstvu. A to je pro něho výhodnější, potom nemá takové energetické ztráty. Ten další obrázek, to jsou křivky, které spojují místa se stejnou výškou podzemní vody, ten přesný název je trošku krkolomný hydroizohipsy a ty třeba udávají, kterým směrem tam má tendenci téct podzemní voda. Tady k to modrý je řeka, tady k ty červené čáry, tak to jsou právě, zjednodušeně řečeno, ať neříkám hydroizohypsa, tak jak vysoko je tam spodní voda. A tím směrem, kterým klesá ta hodnota na těch vrstevnicích pro tu spodní vodu, tak tím směrem to vlastně je pro tu spodní vodu z kopce, a tím směrem ta spodní voda se z toho povodí, té řeky, stahuje k té řece. No, takže tady je to potom naznačený, tak to jsou ty černé čárkované čáry. V jednorozměrném případě je gradient totéž co parciální derivace, čili to jsme viděli v odvození rovnice vedení tepla. S gradientem souvisí majáková navigace při migraci živočichů. Jo. Tak třeba žralok, ten dokáže vnímat, kterým směrem nejrychleji roste koncentrace třeba krve a tím způsobem dokáže najít poraněnou rybu když to je v nějakém proudu, tak proto ten žralok, teda, když jde ve směru té narůstající koncentrace, tak nikdy nepluje přímo k té rybě, tak podej, on nevidí, ale pluje teda ve směru té narůstající koncentrace. Případně, když by nějakým způsobem dokázal vyhodnotit, jaká je relace mezi tím směrem nárůstu koncentrace té krve nebo toho pachového podnětu, na který on reaguje a dokázal by detekovat, teda, jak silný tam je proud a podle toho odhadnout, teda, jestli má uh, uh, odbočit hodně nebo málo proti tomu proudu, aby se dostal k té kořisti co nejdřív, tak uh, to už je potom uh, zase Jiná záležitost, pravděpodobně si myslím, že to a aspoň do určité míry zohledňují. Jo, ale ta majaková navigace, to je známý pojem při nejenom útoku žraloka na koříst, ale obecně při migraci živočichů, takže to souvisí vlastně taky s gradientem. Vlastně ten živočich sleduje směr, kterým nejrychleji roste koncentrace toho podnětu, na který on reaguje Další způsob navigace je mapová navigace, kde vlastně ten živočich má vlastně jak kdyby v hlavě obtiskovou mapu toho chemického podnětu, kterým on se řídí a to sleduje. Nejsem biolog. Přechází mi zrak z jednoho i z druhého, ale příroda je mocná. Podzemní vodu jsem říkal. Tak. Využití. Já bych tady připomněl, využití derivace funkce jedné proměnné. Funkci jedné proměnné můžeme aproximovat pomocí derivace. Prostě, že zjistím, jak rychle ta funkce v tom daném bodě roste, zjistím, jaká je funkční hodnota a to použiju potom k odhadu toho, co bude dál. Jo, třeba auto je teď 20 metrů od cíle a jede rychlostí 50 metrů, 50 metrů za sekundu a ten pohyb bude trvat 7 sekund. Tak jak daleko bude od toho cíle za 7 sekund? to je jednoduchý, to je prostě jenom na selskou logiku, tak když teď je od cíle 20 metrů, tak kdo bude za 7 sekund, musím těm 20 metrům přičíst ten přírůstek za těch 7 sekund. Jak ho spočítat? Když přírůstek za jednu sekundu je 50 metrů, tak za 7 sekund bude 7 krát tolik. Jo? A toto je vlastně ta funkční hodnota v bodě teď, v bodě, z kterého já vycházím. Tohle je Rychlost, s jakou se teď ta funkční nota mění, a tohle je, jak dlouho se bude měnit. Je to jenom odhad, protože za těch 7 sekund se může stát ledast co? Jo, může to auto brzdit, může uh, zrychlovat, může pořád konstantní rychlostí, nevíme. Jo? Ale nic, nic jiného na základě tady tohoto a na základě tady tohoto nedokážeme namyslet. A úplně stejně se to dá udělat u funkce, která reaguje na změnu ve dvou proměných, jenom je teda potřeba tam zohlednit to, že se mění nejenom ta proměna x, ale i ta proměna y. Ale jak to udělat? No tak je to jednoduchý. Prostě vypočteme, jak velký vliv na tu změnu funkce f má to x jak velký vliv má to y. To znamená, že k tomu stavu teď připočteme okolik se změní x, krát jak ta funkce vlastně reaguje na ty změny v té proměné x, a jak se mění y, krát jak vlastně ta funkce reaguje na ty změny v té proměné y. Dá se to zapsat i pomocí teda skalárního součinu, protože toto a toto, tak to jsou komponenty toho gradientu vyjádřeného v tom bodě x0 y0. A když tady toto a toto si napíšeme jako první a druhou složku nějakého dalšího vektoru, tak tady k toto přesně odpovídá skalárnímu součinu, tak jak jsme si ukazovali na začátku. A když bychom tady k této vlastnosti nebo to chtěli využít, tak jedno z využití je třeba, že podobně jak u funkce jedné proměné, ta lineární aproximace je tečná geometricky, tak u funkce víc proměných, když máme funkci dvou proměných, tak to znamená, vstupní data jsou x, y a každému tomu vstupnímu číslu přiřazujeme nějakou hodnotu, tak to by se dalo kreslit teď svisle jako ven, nám z obrazovky, obecně ta funkce dvou proměných by se dala modelovat jako nějaká plocha nad rovinou xy a tady k ta lineární aproximace by byla tečná rovina k té ploše. Pro nás je možná zajímavější něco jiného, pro nás bude zajímavější si představit teď, že bychom měli třeba nějaký vektorový funkce. Jo? Nějaký funkce, který mě z jednoho vektoru udělají, udělají jiný vektor. Třeba ze spáru teploty mě udělají tok tepla. Buď to takhle, nebo nebo takhle. No, buď to se ten směr zachová nebo se ten směr pootočí. Jak na to? No je to jednoduché. Přejdeme do těch jednotlivých komponent. Když mám nějakou vektorovou funkci, tak čili navstupuje nějaká dvojice, na výstupu je taky nějaká dvojice čísel v trojrozměrný případě na vstupu trojice čísel, na výstupu zase trojice čísel, čili to můžu brát jako, že na vstupu je vektor a na výstupu taky vektor, tak když si tu první komponentu označím f1 a tu druhou komponentu f2, tak napíšu tu lineární aproximaci pro tu první komponentu a pro tu druhou komponentu. To jsou skalární funkce, čili úplně stejně, jak, úplně stejně, jak to bylo tady. Tady. Jenom, že tam je jednou, teda místo toho ff1, a po druhý tam je f2. A tohle to se dá napsat taky vlastně do, společně vektorově, že tady toto, toto, toto to a tak dál, to budou první komponenty a to druhý, druhý komponenty. Jo? Čili tady je vlastně jenom úspornější zápis toho stejného. To x minus x0 se opakuje, takže to můžeme napsat jako vektor derivace f1 podle x, derivace f2 podle x vynásobený s tím x minus x0 a podobně tady. To je jenom vlastně jiná forma zápisu. Ještě jinak to jde zapsat. Jo? Vzpomeňme, jak jsme tady říkali, jak, jsme tady mluvili o, těch, o tom násobení matice a vektoru. Že se to zapisuje jako lineární kombinace sloupců té matice. Naopak, když mám nějakou lineární kombinaci sloupcových vektorů, tak to můžu napsat jako součin matice, která je poskládaná z těch vektorů, a sloupcové matice, kde jsou tady ty komponenty. Jo, čili vlastně můžu postupovat odsud zprava nebo odprostřed doleva. Tak to zkusme. Posunu se zase zpátky, kam potřebuju. A tady k toto, já to ještě trošku zmenším, možná takom, ať to vidíme celý. Ještě? Tak tady toto se dá zapsat tak, že tady tu první část nechám, to se prostě odlišuje od toho, co je dál, ale tady k to x minus x0 a y minus y0, to jsou vlastně koeficienty, s kterými beru do lineární kombinace tento a tento vektor. Čili e, ty dva vektory můžu vzít, jako že to jsou sloupce nějaké matice, a tady k toto budou potom ty koeficienty, s jakýma to beru do té lineární kombinace, čili to bude vlastně tady ten sloupcový vektor. A když si se rozmyslíme, jak se pomocí pravidel pro maticový násobení vypočítává tady toto, tak to přesně sedne tady na tohle místo tak teď už možná jenom stačí si pro toto vymyslet nějaký uh, lepší označení, kratší, nějaký symbol, možná i název. Jo? Tak ten název je jako matice té vektorové funkce, která má první komponentu f1, druhou komponentu f2. Jo, tu vektorovou funkci jsem tady označil f, velké f uh, vektor, tak potom není důvod to tady nepoužít. A máme vlastně, podívejte se, co máme. Máme Lineární aproximaci vektorové funkce a ona vlastně funguje formálně úplně stejně jako lineární aproximace skalární funkce, tu tady mám ještě pořád, jenom s tím, že ty jednotlivé složky už nejsou skalární funkce, nebo tohle je skalární funkce, toto je číslo, tady je taky číslo, ale tady je vektorová funkce, tady je vektor, tady je matice místo derivace. Jo, ale jinak to je formálně úplně stejný, jo? což je určitě výhoda takovýchhle popisu a říká nám to, že jsme na správné cestě. A když bychom měli, když bychom měli vektorovou funkci, která v nulé dává nulový vektor, já to mám tady zapsaný tak nějak zjednodušení nepořádně, tady by mělo být spíš že ta vektorová funkce se rovná nulovému vektoru, tak potom nám vlastně co se stane? No, když napíšeme tu lineární aproximaci v nule, to znamená x0, y0, když budou nuly, tak tady bude xy. Tady toto a toto, to budou nuly, čili ta jakoby matice bude vyjádřená v bodě 0, 0. A tady toto, ta funkční hodnota v nule bude nulová. Potom se ta Vektorová funkce redukuje na součin matice. Může nám to třeba připadat sebe, sebe komplikovaněji, ale pro nějaký konkrétní komponenty F1, F2 a vypočteno v bodě 0,0, 0, tady tohle to bude 2x2 matice, čili 4 čísla. 1, 2, 3, 4. Jo? A vynásobený vektorem xy. Tohle to třeba využíváme k tomu, aby jsme naformulovali takzvané konstitutivní zákony. Zákony, které nám říkají, jak materiál reaguje na podnět. Já si to tady zase zvětším. Tak a první příklad Fikův zákon pro difúzi u nás nejčastěji na, na fakultě asi použijem pro vedení vody ve dřevě. Když bychom si tady tohle vzali teda ne pro tok tepla a spát teploty, ale měli bychom, kterým směrem klesá koncentrace a kterým směrem dochází k té difuzi, tak bychom vlastně měli... Ten stejný, ten stejný případ, o kterém jsme se bavili u teploty, měli bychom nějakou, měli bychom nějaký podnět a nějakou materiálovou odezvu. Ten vztah mezi tím podnětem a tou materiálovou odezvou ten může být libovolný, jo, nějaký. Ale každopádně teda vždycky platí, že když ta koncentrace vody v tom vzorku bude konstantní, tak tam Nebude žádná snaha toho e, e, materiálu vytvářet ten difuzní tok. Jo? A když e, to, to znamená, že vlastně nulový podnět, nulový rozdíl koncentrací znamená nulovou odezvu. A když teda e, my nějakým způsobem potom máme ten podnět nenulový, ten, ta odezva je taky nějaká nenulová, tak my můžeme pro tady tento případ, napsat právě tu lineární aproximaci. A protože nulový podnět znamená nulovou odezvu, tak vlastně máme tady k tento případ, to znamená, že ta lineární aproximace se nám redukuje na součin nějaké matice a toho podnětu. Ten podnět to je záporně vzatý gradient koncentrace, kterým směrem nejrychleji klesá koncentrace a tohle to bude nějaká 2x2 matice v rovině, 3x3 matice v prostoru. Nazývá se difuzní koeficient. A v roce 1855 německý lékař Fick objevil tady tento zákon a my teď vidíme, teda, že ta přímá uměrnost tam je přirozená, ale on vlastně tím, že ten zákon objevil, tak on ukázal, že ta aproximace, ona by mohla vydržet třeba jenom na nějakým hodně mizerným intervalu, který není využitelný pro inženýrskou praxi. Jo, tak on ukázal, že se to dá používat pro dostatečně velký, dostatečně zajímavý rozsah těch podnětů. Tímto způsobem se třeba dřevo zbavuje vlhkosti při vysoušení. Podobný, ať jsme zase Ukrajinářů, tam, když studujeme intenzitu proudění podzemní vody, tak tam tím hnacím faktorem je rozdíl výšek podzemní vody, pizometrická výška nebo pizometrická hladina, a zase tam je nějaká, Konstanta uměrnosti ve formě 2x2 matice, která mě ten podnět přepočítává na odezvu. Ten, ten rozdíl hladin, čili zpátky, kterým směrem ta hladina spodní vody vede z kopce a jak moc kopce to je, tak ta konstanta mě ten spád přepočítává na filtrační tok. To stejný, jenom zase s jinýma veličinami, tok tepla. Uh, tak to, na to mám tady k tu svoji uh, pomůcku. Jo? Uh, spát teploty je záporně vzatý gradient. Tady. A nějaká funkce ten spát teploty přepočítává na tok tepla. Když vezmu uh, lineární aproximaci té funkce, tak se uh, ta lineární aproximace v případě, že nulový podmět je nebo způsobuje nulovou odezvu, tak se redukuje na násobení záporně vzatého gradientu z maticí. Fourierův zákon. A ten předchozí byl Darcyho zákon. Dá se tam dopočítat třeba i něco dalšího. Dřevaři se setkají se soretovým efektem, kde vlastně na ten difuzní tok má vliv nejenom rozdíl koncentraci, nejenom ten fikovský podmět, ale i Rozdíl teplot. Nebo z jiného soudku, ale vlastně stejná závislost OMU v zákon. Toto je asi takto nejdůležitější. Jo? Chtěli jsme ukázat, že využití toho aparátu parciálních derivací, kdy jsou zruknutý do gradientů, vede k tomu, že mám jednotný popis vlastně různých situací, jaká může být, jaký může být podnět na působící na materiál a ta materiálová odezva. Tak ten výsledný popis je jednotný, takže se člověk nemusí učit Fourierův zákon, Darcyho zákon a Fickův zákon samostatně, ale je to prostě to tež, jenom to pracuje s jinýma fyzikálníma veličinama, a taky vidíme, co zatím je schovaný za tím jednotným popisem, lineární aproximace, čili když třeba ten popis se stane součástí nějakého modelu a ten model dává data, které nejsou relevantní, tak se můžeme ptát třeba, jestli je v pořádku ta lineární aproximace, jestli jsme se nedostali třeba za hranu, kdy ten fikův zákon už přestává platit, protože tam ta lineární aproximace už třeba nesedí. Jo? Čili ten jednotný popis je velice důležitý. A rozumět tomu, tomu pozadí, tomu, co je zatím. Tak když si budeme chtít ten jednotný přístup, to znamená, že... Kde mám pisátko odezva, Čili nějaký tok toho, co se přenáší, je uměrná do té matice záporně vzatému gradientu, čili kterým směrem e, nejvíce klesá e, ta veličina, která vlastně mě měří míru toho hnacího faktoru. Tak když si to rozepíšeme třeba ve 2D nebo ve 3D, třeba ve 3D, tak tady máme vlastně 3x3 matici krát sloupcovou matici o třech řádcích. Jo? Třikrát, tři matice mohla vypadat typicky takhle. Hmm. Čili devět čísel. Uh, z fyzikálních důvodů, uh, ty matice z pravidla bývají symetrický. Čili to, co je pod tou hlavní diagonálou, tedy toto číslo, toto číslo a toto číslo, tak ty jsou determinovány tím, co je nad tou hlavní diagonálou. Čili vlastně jenom šest nezávislých, šest nezávislých veličin a to už se doplní symetricky. Ale pořád to je teda, když se pro pronásobí tady tato matice, Těmi pravidly pro maticové násobení s trojrozměrným vektorem, který má minus derivace u podle x, minus derivace u podle y a minus derivace U podle Z, tak to jsou přišerný vztahy. Ale je, toho, je toho strašně moc a je strašně těžký přepočítat ten podnět na odezvu ve 3D to vypadá takhle. Jo. Co je šikovný, tak je vlastně nějaká obdoba toho, co jsme si ukazovali. Tady na začátku, no, že když se zabýváme tím, kdy se jednotkový vektor ve směru osy x zobrazí na svůj násobek, tak zjistíme, že aby tady toto nastalo, tak ta matice musí mít pod hlavní diagonálou nulu. Když má být symetrická, tak už musí mít automaticky i nad tou hlavní diagonálou nulu. A úplně stejně se to dá ukázat i v tom 3D, ve světě, kde máme trojrozměrnou matici a trojrozměrný vektor. Když bychom požadovali to, že vektor 1 0, 0 se zobrazí na svůj násobek, 0 1 0, taky na svůj násobek a 0 0 1 taky na svůj násobek, tak nám vyjde, že ta matice musí být diagonální. To znamená, tento, tento a tento prvek jsou nulový. To znamená, že tam nám vlastně v každém řádku zbude jenom, jedna z těch, jen, jenom jeden z těch členů. Jo, a potom už to mnohem příjemnější na počítání. S těma diagonálními maticemi se pracuje obecně velice dobře. Zkusíme si ve cvičení násobení s těma diagonálními maticemi a to je oproti těm plným maticím procházka rajskou zahradou. A proto teda my se taky, když pracujeme s nějakým materiálem, který umožňuje zjednodušení při vhodně zvolených osách, jako je třeba lepenka, ortotropní materiál, vy se asi častěji setkáte třeba se dřevem, jako s ortotropním materiálem, tak proto rádi volíme souřadnice ve směru těch charakteristických směrů toho dřeva. Jo, to znamená v podélným, a když je to tady třeba dvourozměrný, tak já budu říkat podélný a příčný. Nebo když je to trojrozměrný, tak podélný, radiální a tangenciální. Když ještě navíc ty směry jsou rovnocený v tom smyslu, že v každém tom směru je stejná ta odezva, co bych tady našel, tak třeba sklo má tu vlastnost, nebo kov, tak tam dokonce ty konstanty v těch jednotlivých tady, tady a tady rovnicích jsou stejný. A to znamená, že se dá napsat přímo, že ten tok je konstanta krát gradient, čili tady tohle už nemusí být matice, to může být konstanta, a potom za každé situace ten tok je ve směru toho gradientu, záporně vzatého gradientu. Jo, když to u se ten tok stáčí díky tomu, že prostě v tomto směru a v tomto směru je ta ať už tepelná vodivost nebo vodivost pro ten difuzní tok jiná. Tak ta, to, to je asi tak ta nejzásadnější informace, která pro nás, jako pro studenty a nebo zaměstnance na Lesnické zdřívářské fakultě se musí říct v souvislosti s gradientem. To další už je taková Nech, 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 nechci říct dvata, ale taky e, zajímavé využití toho gradientu, který se někomu může hodit, a je to vždycky k nalezení e, v učebnicích. Tak předně, když mám e, vrstevnici, třeba vrstevnici na úrovni 0, to znamená množinu všech bodů, kde nějaká funkce se rovná 0, tak já můžu vlastně napsat e, k, ob, k obecné funkci, z rovná se fxy, pomocí té lineární aproximace, kterou jsme měli před chvíličkou, můžu napsat rovnici tečny a když té rovnici tečny, to bude z rovná se funkční hodnota v bodě x0, y0 a tak dál. Když jste rovnice, ne tečny, pardon, jsme o dimenzi výš, tečné, tečné roviny a když té tečné roviny, vezmu jenom to, co je v nulové výšce, tak budu mít vlastně... Tečnu k vrstevnici, která taky prochází nulovou výškou. Jo, čili tady to potom dopadne přesně takto. A tímhle tím způsobem dokážu třeba na mapě najít tečnou vrstevnici, když znám analytický předpis pro tu vrstevnici. Případně, když by ta funkce byla daná tabulkou, tak ty parciální derivace, které jsou tady v tomto gradientu, taky umíme vlastně numericky najít pomocí centrální diference. A kdyby nešla použít centrální diference, tak dopředná nebo zpětná. Díky tady tomu z tomu si můžu osahat vrstevnici na úrovni 0, jakožto funkci a směrnice té tečny bude vlastně derivace. Tomuhle z tomu se říká implicitně definovaná funkce a když bychom si tady k, u té přímky vlastně, napsali směrnicový tvar y rovná se k krát x plus q a dopočítali, stotožnili to k s tím správným výrazem poskládaným tady odsud a odsud, tak bychom našli pro takovou funkci jedné proměné rovnici tečny. O, čili to je schováno tady v té větě o implicitní funkci. Když mám nějakou funkci dvou proměných a nějaký bod, který leží na nulové vrstevnici, tak tím vztahem definujícím nulovou vrstevnici je v okolí toho bodu definována a dá se ukázat, že právě jedna spojitá funkce, za předpokladu, že ta funkce f je dostatečně pěkná, má spojit parciální derivace a parciální derivace podle y je různá od nuly. A dokonce dokážeme určit i derivaci té funkce. No a když máme funkce jedné proměné, tak tam nás zajímá třeba o to, jestli tam jsou body, kde je funkční hodnota vyšší ve srovnání s okolními. A to jsou body, kde ta funkce nemůže ani růst, ani klesat. A mění se tam z rostoucí na klesající. Když máme funkci dvou tak bych se mohl dívat zvlášť na to, jak se mění vzhledem k proměným x a vzhledem k proměným y. A když bych chtěl najít ty body, kde je vlastně nějaká obdoba tady tohoto, to znamená, že v nějakém okolí toho bodu by byly jenom třeba menší funkční hodnoty. Tak nás to dovede k nějaké takové situaci. Tady k vodorovně je osa X, nebo tímto směrem je osa X, tímto směrem je osa Y, svysle je osa Z, čili tady je X, Y a Z budou funkční hodnoty. To znamená, že ten graf vlastně mě vymodeluje nějakou plochu ve 3D. A jaká je podmínka, že stojím na vrcholku? No. Žádným směrem ta funkce, funkce dvou proměných ani neroste, ani neklesá, protože když by rostla, tak je to podobný jako tady, když by v nějakém tom bodě ta funkce rostla, tak tady vždycky najdu větší funkční hodnoty ve směru toho růstu a proti směru vždycky menší funkční hodnoty. A s klesáním by to bylo naopak. Tady k najdu e, směrem doprava menší funkční hodnoty a směrem doleva menší funkční hodnoty. A když mě gradient ukazuje směr maximálního růstu, záporně vzatý směr maximálního poklesu, tak ten gradient nesmí mít žádný směr. Čili to musí být nulový vektor, nebo nějaká jeho komponenta neexistuje. Čili je tady podobná podmínka, jak máme u uh, funkcí jedné proměné, fermatová věta, že tam, kde je lokální extrém funkce jedné proměné, tak tam ta funkce nemá ani kladnou, ani zápornou derivaci, to znamená, že derivace je buď nula, nebo neexistuje, tak tady je to podobný, ale ty parciální derivace jsou dvě. Obě musí být nulové, a nebo ta, která každá, každá, která v tom stacionárním každá parciální derivace, která v tom lokálním maximu nebo minimu existuje, tak musí být nulová. No, to znamená, buď obě nulové, anebo se může stát, že třeba jedna neexistuje, když bychom měli třeba vrchol nějakého kornoutu. Ten, ten konec to souvisí hodně s lineární algebrou a s tím, že u aproximace vektorové funkce pomocí matice, z té, u té matice často chceme odlišit, když se třeba jedná o mechanický podnět a odpovídající odezvu, třeba uh, deformace, tak chceme odlišit to působení síly, který uh, nějak nezpůsobí změnu tvaru toho materiálu, jenom ho třeba pootočí a to působení síly, který právě uh, způsobí změnu toho tvaru. Tohle to nějakým způsobem souvisí se symetrickými a antisymetrickými maticemi uh, a as, asi bych řekl, že pro nás to teď nebude až tak úplně důležité. Tak děkuji vám za pozornost, podívejte se do cvičení, zase vznikne video, kde projdu příklady k tomu cvičení, kde se zaměříme teda hlavně na to nejdůležitější a to je výpočet gradientu a přepočet toho gradientu na tok, protože s tím budeme potom dál pracovat. Využití je třeba když sledujete předpověď počasí, tak ta předpověď počasí se počítá z nějakého matematického modelu. V tom matematickém modelu je třeba, jak se pohybuje vítr a rychlost toho větru je daná gradientem tlaku. Kterým směrem nejrychleji klesá tlak, tak tím směrem fouká vítr. Podle toho, jak je ten pokles intenzivní, čili jaký je gradient, tak ten vítr je buď slabý nebo silný. A tady toto je vlastně jedna z těch rovnic, který slouží ke globálnímu modelu podnebí na Zemi. Počítají se každý den několikrát na základě dostupných dát, potom se to zpřesňuje na lokální úrovni a vychází z toho. Poslední dobou si myslím, že celkem přesné přesný odhady počasí, když to třeba srovnám s předpověďmi kolem roku, když jsem byl mladý, tak třeba 1980, tak tenkrát ty předpovědi určitě nebyly ani zdaleka tak přesné, jak teď. Takže děkuji vám za pozornost, přeji hodně úspěchu ve studiu a budu se těšit zase příště.